Ono to muselo jet aspoň 2 kilometry. Když se to takhle... Teď jo, to mohl klidně tady jít, to načít a... A na tý jasný jsem to zjevnil, když se to mluví. Mám na tý, tam je to, tam jste ten podběr. Tam jsou takový kameny, docela v těch dvě auty. Ty, třeba.